Věc. Tak a my jsme pravděpodobně online, takže přátelé, vítám vás, přeji vám krásný večer, doufám, že se máte skvěle, doufám, že se přihlásíte a že velmi brzy budeme mít nějaké jakoby interakce. V každém případě, dneska jsme plánovali tady s Petrem udělat své živé vysílání na téma strach a bolest jsou nástrojem evoluce, které si myslím, že v tuhle dobu je právě velmi aktuální téma, protože prostě kolem nás se dějou různé věci, ve skutečnosti prostě na každého z nás se nějakým způsobem podepsala ta korona krize jako taková, nebo korona, řekněme, nařízení a veškeré tady tyhle věci, které vláda na nás nějakým způsobem posílá, tak se to každého nějakým způsobem dotklo, ať už prostě tak, že to byla přímo ta nemoc, nebo prostě nějakým způsobem měl zavřené podnikání, nemohl chodit do práce, nebo prostě cokoliv. Takže spousta lidí, i skrze to, že v podstatě jsou hodně masírovaní skrze média, kolik je nárůstu a tady tyhle ty věci, tak spousta lidí, co mám možnost tak pozorovat, tak jsou právě v nějaké panice, v nějakém strachu. A dnes se právě budeme bavit o tom strachu, o té panice, o té bolesti a co všechno nám to naopak může v podstatě jakoby přinést. No a ve skutečnosti pak, když nemáte úplně možnost třeba se dívat tuto chvíli na tohleto video, tak nahrává se to, takže bude možnost se na to potom podívat ze záznamu, takže klidně můžete tenhle ten příspěvek nebo tohleto video si hodit v podstatě uložte si to ve smyslu toho Facebooku, dá se to uložit to video, takže se můžete k tomu zpětně vrátit, případně potom tohleto video najdete na životbezhranic.cz, takže bude možnost se k tomu v podstatě dostat. Nicméně, zkuste nám napsat třeba do chatu, do komentářů, odkud se k nám připojujete, z jakého města a třeba můžete i třeba napsat, jaký máte dneska den. A když budete v tom procesu toho psání a psání komentářů, tak klidně dejte vědět i v podstatě nějaké své otázky na tohleto téma, protože v průběhu toho webináře nebo toho živého vysílání budeme na ně nějakým způsobem odpovídat, případně někdy ke konci. A možná se dostane i na váš nějaký dotaz, takže to bude takové trošičku zajímavější, že to nepůjde jenom z naší strany, ale bude to v podstatě bude to jako spolupráce a společně to namícháme, to live video jako takové. Nicméně, mé jméno je Robert Slovák, já žiju v Olomouci, jsem coach, mentor a nejvíce, co k čemu lidem pomáhám, tak je v podstatě to, že jim pomáhám žít život bez hranic. To znamená pro mě osobně, to znamená žít si svůj vlastní život podle vlastních termínů, pravidel a přání. A jestliže je to téma, které ve skutečnosti vás nějakým způsobem zajímá, to znamená, chcete mít více peněz, více času, chcete si dělat více věcí po svém, tak budu rád, když nějakým způsobem začneme komunikovat, klidně mi napište zprávu na Messenger nebo prostě nějakým způsobem přes webové stránky se mnou spojte. Nicméně, dnes jsem tady se svým milým hostem, který se jmenuje Petr Sládek. A opět, Petr je coach, už se známe nějakou dobu, ale já jsem zjistil o Petrovi, že vlastně Petr se trošičku z jiného hůlu pohybuje v tom koučování jako takovém. A tak jsme se rozhodli dneska v podstatě udělat právě tenhle ten webinář nebo tenhle ten live na téma právě strachu, bolesti. A mám v podstatě informace, že Petr už se tímhletím jakoby zabývá, řekněme, nějaký šestý rok. Také žije v Olomouci, takže měli jsme možnost i spolu nějakým způsobem sedět, třeba dát si kafe. Dneska to nejde, dneska jsme nějakým způsobem zavření všichni doma. Nicméně budeme se o tom trošičku bavit, jak ty věci jakoby zvládat, i když člověk je třeba doma. Takže já předávám slovo Petrovi, aby se představil a mohli jsme začít tenhle ten live. Petře, je to vaše. Takže dobrý den, já vás všechny zdravím. Jak Robert už zmínil, takže jmenuji se Petr Sládek, jsem coach a terapeut v Olomouci a této činnosti se věnuju zhruba nějakých 6 let. Nedělám ten coaching a terapie úplně klasickým způsobem. Jsem velkým fanouškem moderních věd, jako jsou neurovědy, kvantová fyzika, epigenetika a tady tyhle obory. A právě se snažím si svoje znalosti a poznatky z těchto oborů propojovat s klasickou psychologií a
s terapeutickými metodami, kterým jsem prošel. Vlastně já jsem na začátku své terapeutické a koučovací činnosti vlastně začínal u Aleše Kaliny emočních rovnic, kde jsem vlastně k této práci nějakým způsobem přičichl a potom postupně jsem vlastně odešel na svou vlastní nohu a začal se věnovat té cestě po své. Momentálně dělám i přednášky, workshopy a můj asi největší zdroj nebo můj největší vzor, kterého se snažím i následovat, je doktor Joe Dispenza, který se věnuje vlastně těmto činnostem a vlastně napsal i několik skvělých knih, má vynikající online kurzy, workshopy, kde vlastně vysvětluje podstaty věcí, o kterých se budeme zmiňovat, které jsou i vlastně tématem toho dnešního vysílání. Takže já zase předám slovo Robertovi. Petře, díky moc za představení, to bylo skvělé. V každém případě, Petře, my jsme se bavili tak nějak trošičku před tímhletím setkáním ohledně právě té korony a ohledně v podstatě vůbec jakoby těch strachů. A jo, říkal jsem už na začátku, že se to na každého z nás nějakým způsobem valí, protože v podstatě asi nebyl nikdo moc, koho to nějakým způsobem nezasáhlo, ať už prostě tím negativním způsobem, ale měl jsem možnost i třeba nějaké jakoby zažít situace, kdy ve skutečnosti třeba podnikání a různých lidí vyskočilo jakoby neuvěřitelným způsobem, protože třeba měli hodně podnikání postavené třeba na internetu, nebo prostě byla tam nějaká věc, která jim naopak ta korona pomohla urychlit. Jo, takže každý to má nějakým způsobem, ale každého to v podstatě nějakým způsobem jako zasáhlo. Jo, a třeba i to, že se někomu navýšil ten obrat, tak to ne vždycky bylo úplně jako pozitivní, protože prostě jednoduše ne vždycky třeba na to byla ta firma jakoby připravená, to znamená, mohlo se tam stát, že prostě tam došlo k různým jakoby věcem, které třeba neočekávali a následně na to prostě se staly nějaké věci, které nebyly úplně jakoby příjemné. V každém případě, říkám, každého se to nějakým způsobem jako dotýká. V podstatě zkus nám nějakým způsobem popsat, jak v podstatě ten strach jakoby funguje, co na to ty neurovědy, jak to podvědomí, jak se to dá nějakým způsobem jakoby popsat, co pro nás nebo co proti nám ten strach dělá, co nám dělá vůbec naším podvědomí s neurovědama, to souvisí jak. Takže ten strach a bolest, já si myslím, že je opravdu z jednou nejdůležitějších věcí s takovým tom soužitím s tím strachem a s tou bolestí pochopit vlastně nějaký princip těch strachů a de facto i k čemu to slouží. Možná to bude pro vás znít divně a zvláštně, ale strach a bolest pro nás slouží, aby nám pomáhali. To jsou vlastně naše pomocníky, protože když si vlastně vezmete ten strach, co je strach? Strach je vlastně imaginární představa, je to vlastně pocit, který vychází právě z toho podvědomí a tím, že vlastně ten pocit vychází z toho podvědomí, tak to znamená, že my ho vlastně primárně nedokážeme ovlivnit. Že my prakticky přijdeme do nějaké situace a ten pocit vlastně přijde úplně sám. A abychom vlastně pochopili, odkud se ten strach bere, odkud přichází, tak je vlastně nutné si uvědomit, že prakticky každý strach znamená vlastně ztotožnění naše se v té situaci s nějakým minulým prožitkem. Protože vlastně mozek vyhodnocuje strach na základě nebezpečí, které jsme někdy v životě v minulosti prožili, nebo prožili naši blízci. Protože vlastně náš mozek se v prvních 6 letech programuje v dětství pozorováním, funguje vlastně v nízkofrekvenčních hladinách, alfa hladina, teta hladina, což je v dospělosti něco jakoby těsně před usnutím, po probuzení nebo hypnóza. A tento stav vlastně má primární důvod nebo primární dopad v tom, že je otevřené naše povědomí a právě ty děti tím, jak vyrůstají, v jakém prostředí, co se tam děje, jak se k ním chovají rodiče, jak se k ním chovají učitelé, jak se k ním chovají, já nevím, babička, autority a tak dále, tak jim se nekontrolovaně prakticky nahrává do toho podvědomí, jak funguje tento svět a jak v tomto světě přežít. My jsme prakticky jediný tvor na této planetě, který je tolik let nebo tak dlouhou dobu vlastně bezmocný, který vlastně následuje a musí následovat ty rodiče. Když si vezmete delfín, když se narodí, tak okamžitě umí plavat, je schopen se odpojit od mámy, žirafa za půl hodiny je schopna stát na nohách, já nevím, zebra taky za chvíli běhá, ale tady to má jeden obrovský háček. Tyhle tvorové
vlastně to takto mají, protože jsou schopni přežít v jednom přesném ekosystému. Pokud byste tohoto tvora z tohoto ekosystému vyndali, tak nepřežije. Když to my jako člověk vlastně díky těmto 6 letům a vlastně učení se vlastně fungování toho světa jsme schopni v té dospělosti přežít kdekoliv. My můžeme žít na měsíci, my můžeme žít kdekoliv. Ale tady vlastně byla potřeba té adaptace a vlastně to nahrávání těch vzorců. Jenomže ten problém s těmi strachy je v tom, že my jsme převzali spoustu strachů, spoustu věcí, které nejsou naše, které vlastně se kolem nás děly a potom my ve své podstatě celý svůj život podléháme nějakým strachům, my ty strachy nemusíme chápat a oni se nám dějí, protože tady je vlastně další rovina, na kterou je potřeba se podívat, že my máme vlastně logické myšlení a emoční myšlení. A tady tyhle vlastně dvě části spolu nejsou vůbec propojeny. Protože když si vlastně vezmete, jak i spousta lidí se snaží řešit nějaký strach, tak se to snaží řešit na úrovni logiky, jenomže to nejde. To je, my musíme ty strachy většinou řešit na úrovni emocí. Já zase vám to můžu třeba demonstrovat na nějakém příkladu. Vy pokud se budete bát hada, myší nebo čehokoliv, tak to nevyřešíte na úrovni logiky, že někdo přijde a bude vám vysvětlovat, že se toho hada, té myši nemusíte bát, já nevím, že to je miláček, že nic nedělá. Vy musíte řešit na úrovni emocí, což znamená vlastně zkušenost, prožitek. Takže vy vlastně, i abyste se přirozeně přestali bát hada, myši, tak musíte se dokázat tomu hadovi přiblížit, vy musíte dokázat na toho hada chytnout a jakmile prožijete tu zkušenost, tak příště, když se k tomu hadovi přiblížíte, tak ten strach bude slábnout. A tady se dostáváme i k té současné situaci, to je situace vlastně, jak byla zmíněná koronaviru, to by se vlastně dalo nazvat, že to je situace krize. A každá situace krize pro nás má jednu skvělou věc, že nám vlastně odkryje ty strachy. Protože naše strachy, jak jsem zmínil, jsou podvědomá záležitost. A to, že jsou podvědomá záležitost, znamená, že my si je neuvědomujeme a že o nich nevíme. My se je dozvíme až tehdy, až se nám dějí. Takže my vlastně s těmi strachy se potřebujeme střít a i s tou bolestí, protože ten strach vlastně znamená jedinou věc. V tom podvědomí všechny ty naše prožitky, které jsme zažili, tak je ta naše komfortní zóna. Je to určitá taková bezpečná zóna, které nás ten mozek se neustále snaží držet a pořád nás tam vlastně zpět stahuje do té komfortní zóny. A to, že já mám strach a nepříjemný pocit, vlastně znamená, že ten mozek si s tím automaticky v rámci těch stereotypních činností, v kterých vlastně strávíme 95% dne, co děláme automaticky, nedokáže poradit. A v ten moment od nás upozorňuje, že my tou svou vědomou logickou částí musíme tu situaci nějak vyřešit, aby on vlastně dostal novou zkušenost, aby se s tím dokázal nějak porovnat. A my vlastně právě máme v sobě spoustu i dětských strachů, protože, jak jsem řekl, ta emoční nastavení se dokáže změnit vlastně tou zkušeností. Náš mozek je neuroplastický, neustále se přepojuje, v každý okamžik se mění. Jenomže čím já jsem měl v minulosti více emočně bolavý zážitek traumatický, tím potom vlastně v dospělosti z toho bude větší strach. A pokud já mám velký strach, tak ho nedokážu v průběhu života překonat a v ten moment právě já ten strach mám, i když je vlastně ten strach malého dítěte, který nemá nic vlastně společného s touto situací a nedokážu ho překonat. A tady potom vlastně nastupuje role té bolesti, protože vlastně ten strach a určitá ta bolest, ta intenzita té bolesti je vlastně jenom signál, že my si máme něco vyřešit, že my máme fungovat nějak jinak, že máme něco změnit. A pokud my to nebudeme reflektovat, tak ty strachy se budou zvyšovat, až nás dostanou do nějaké situace, může přijít nějaká nemoc, může přijít nějaký pád na dno, kde prostě my ty síly sebereme a začneme s tím něco dělat a začneme se měnit. Takže tady v té krizi je skvělá věc v tom, že my ty svoje strachy uvidíme a my je můžeme začít řešit, aniž bychom potřebovali tu bolest, aniž bychom potřebovali ty pády na dno, aniž bychom vlastně nějakým způsobem potřebovali, když to řeknu s prominutím, nějaký ty průsery v tom životě, tak my, pokud jsme vlastně vědomý člověk a chce na sobě pracovat, uvědomuje si to, tak vlastně na to může pracovat daleko dřív a nepotřebujeme tu bolest. Takže tady by se dalo krásně říct, že čím jsme vědomější, tím vlastně více se chceme rozvíjet, tak tím potřebujeme tu míru té bolesti menší. A tady by se to dalo i stáhnout tomu názvu vlastně toho článku nebo toho vysílání, že v podstatě ten strach a bolest jsou taková pojistka a nástrojem té evoluce, kdyby se nám nechtělo, tak oni nás tam k tomu donutí. Ta příroda to vymyslela geniálně. Takže dám Robertovi slovo. Super. Petře, víceméně já to nějak musím jako zhrnu, jak to nám jakoby působí. To znamená vlastně, dalo by se jinými slovy říct, že vlastně naše strachy vlastně v podstatě nejsou naše. Protože jestliže prostě do toho šestého roku života víceméně jsme nazbírali strachy,
které nám nějakým nebo nějaké myšlenky, nějaké věci, nějaké podněty, které jsme sbírali od rodičů, od přátel nejbližších nebo prostě nejbližšího okruhu lidí, kteří se kolem nás motali, tak vlastně nám dali do hlavy, do našeho podvědomí něco, co dneska nám možná jakoby na nás působí jako strach a vystřeluje to na nás, ale vlastně v podstatě, když se na to takhle jakoby podíváme, tak to vlastně ani není naše v podstatě. Je to tak? No je to přesně tak, je to přesně tak, není to naše a vlastně ono se nám to v tom životě potom pořád opakuje a my se vlastně o té pravdě potom vlastně neustále dokola utvrzujeme a tím pádem se to stane naše identita. A tady vlastně je i nádherně na tom, že v podstatě my, abychom dokázali ve svém životě cokoliv změnit, abychom dokázali posunout někam svoje podnikání, abychom dokázali posunout svoje vztahy, abychom dokázali posunout cokoliv, musíme změnit sami sebe, což znamená změnit tu svou osobnost. Protože vlastně, jak jsem zmínil, už my vlastně 95% času, ani bychom si to uvědomovali, jednáme vlastně automaticky v rámci vlastně těch autopilotů. Když se opravdu budete pozorovat jako nezaujatý pozorovatel, tak to uvidíte, že my vlastně vědomně si řídíme opravdu minimální část toho života, že vědomě já se na něco zaměřím a něco chci tvořit, ale okamžitě, jak vypnu to zaměření, tak už vlastně automaticky něco dělám nějaké činnosti a tohle mi právě ty činnosti, které budu dělat, mi spouští to prostředí. Takže vlastně tady, i když si vezmu tu situaci té krize, pokud já se budu tady pořád dívat na nějaké zprávy, pokud budu vystrašený, tak vlastně to prostředí mi bude spouštět vlastně to zaměření té hlavy na to potýkání se tady s těmato věcma a v ten moment já přestanu mít prostor na svoje věci a už se mi všechno začne sypat a už jsem vlastně na té cestě někam vlastně do pekla, kde nebudu vydělávat, kde budu mít strachy, já nevím, o přežití a tak dále. Ale je to jenom tím, že nejsem vědomý a že jsem se nechal vlastně zavést tady do této hry. Aha, super. Takže vlastně, jasně, tohle dává smysl. V každém případě, ještě ty jsi zmínil v podstatě jakoby emočně, že je potřeba projít nějakou jako emoční zkušeností. Můžeš o tomhle říct více, protože si myslím, že spousta lidí má nějaké jakoby strachy a já třeba to uvedu i třeba na příkladu, a i třeba svým vlastním, ale potkávám se v tom právě třeba v podnikání, když pomáhám lidem rozjíždět své vlastně jako podnikání, tak často je toto, že chtějí podnikat, ale často narazí na něco, na nějakou stěnu strachu, která jim v podstatě zabrání se posunout jakoby kupředu a třeba na dlouhou jakoby dobu. A my máme takové rčení v podnikání, že ve skutečnosti akce léčí strach. Jo, jinými slovy, když se člověk pustí do akce, i přesto, že ten strach má, že je třeba vystrašený, tak podaří se mu nějaké věci jako dát dohromady a podaří se mu překonat ty své strachy. Možná ne najednou všechny, ale pak, když se o to bude snažit jakoby dál a rozkouskuje si ten strach, že pro ní překoná nějakou jeho část, potom další, tak postupně ten strach v podstatě zmizí. A já mám třeba osobní zkušenost ze svého vlastního života třeba jakoby z telefonování. Když jsem začínal, ať už podnikání, no prostě, když jsem prostě ještě pracoval jakoby v obchodě, tak ve skutečnosti to byl jeden z největších jakoby takových, řekněme, průbířských kamenů, nebo prostě největší zeď, kterou člověk potřebuje vždycky v tom obchodě jako překonat, protože najednou někomu volá a potřebuje se nějaké věci jako ho zeptat, potřebuje nějaké věci jakoby zjistit a spoustu lidí, a včetně mě, když jsem poprvé třeba volal, tak se mi prostě takhle jako klepala ruka, jo, což si na to jakoby úplně pamatuju. Ale tím, jak v podstatě člověk mu nic jiného nezbylo a prostě jednoduše potřeboval neustále jakoby volat a prostě dostal se do té situace, kdy vlastně jakoby neustále opakoval tu danou činnost, tak postupně se stával zlepšoval se respektive a postupně ten strach zmizel. Dneska je mi to úplně jedno. Ale vím, že právě třeba lidé, kteří jsou na začátku podnikání nebo prostě obchodu nebo prostě jakékoliv profese, kde potřebují volat, tak je to jeden z nejsilnějších takových jako momentů, který ukáže, jestli se tím nechají zastavit, a nebo jestli prostě to přejdou a i přes ten strach budou nějakým způsobem jakoby fungovat a překonají to. Je teda nějaký jiný lepší způsob, než jenom třeba to, že by měli být v akci, je nějaký jiný způsob, jak třeba překonat tu bariéru toho strachu jako takového? Tak těch způsobů je určitě hodně. To, co vlastně teďka tady zmínil, tak by se dalo říct, že to je opravdu úplně nejlepší způsob. Ale tady tohle dokáže málo lidí. Já to vlastně přirovnám k tomu, že když budu chtít skočit ze skály do vody, pokud přijdu, skočím do té vody přes ten strach, tak nemusím nic řešit a příště už tam budu skákat bez problému. Jenomže tohle dokáže málo kdo. A zase tady ten strach, vlastně, jak už jsem zmínil, vlastně ta intenzita strachu odpovídá vlastně intenzitě toho předchozího
vlastně negativního prožitku. A pokud já jsem vlastně třeba u toho zmiňovaného telefonování nebo nějakého vystupování, já zažíval v minulosti nějaké situace, kdy mě někdo posuzoval, kdy jsem měl nějaký strachy z chyb, že jsem někde u tabule, mě tam někdo zesměšnil, že se mi někdo posmíval a tak dále, tak v ten moment já budu mít vlastně tyto problémy před ty lidi vystoupit, já budu mít vlastně problém ukazovat vlastně to, co umím, mít vlastně s nějakou tou kůži na trh. Takže v ten moment já se musím naučit pracovat tady s tou situací. Tady se těch přístupů je hodně. Dá se naučit pracovat s myšlenkami, udržovat se v přítomném okamžiku, dá se pracovat určitýma terapiema s emocema, dá se pracovat formou různých vzorců, ale vždycky je potřeba si uvědomit, že pokud já nějaký takový ten problém mám, tak první a nejdůležitější věc je to uvědomit, že vůbec ten problém mám, a druhá se vlastně rozhodnout to změnit. Jak udělám tohle, tak je vlastně v podstatě vyřešeno, protože já tu cestu najdu. Pokud já budu přes formu nějakých terapií, přes formu nějakých, já nevím, jak už jsme tady zmínili, skočit do toho strachu, ono těch způsobů, ten způsob se potom vždycky najde. A mě osobně nejvíc vlastně pomohlo takový to pochopení, jak už jsme tady vlastně řekli, že ten strach není můj, že to je v podstatě jenom zrcadlení nějaké minulého prožitku, a úplně nejvíc mi pomáhá v podstatě k tomu strachu i tak přistupovat, že ten strach neexistuje, že to je jenom pocit. Jakmile začnu přistupovat k tomu strachu jenom jakoby k pocitu, tak prakticky jsme schopni jakýkoliv pocit ten překonat. A pokud nejsme, tak prostě existují ty terapie, existují různý spoustu těch knížek a tak dále, to já tady nebudu zmiňovat, protože opravdu o tom bychom tady potom mohli mluvit hodiny, že popisovat nějaké metody, ale jakmile, jak říkám, nejdůležitější je vlastně identifikovat ten problém, připustit si ho a potom se rozhodnout, že ho vyřeším. Já udělám toto, tu cestu už najdu. Těch cest může být spousta, a navíc i každý z nás jsme vlastně nějakým způsobem jinak postavený, máme jinaký vnímání. Pokud já budu mít analytické myšlení, budou mi vyhovovat vzorce, pokud já budu duchovně založený, budou mi vyhovovat meditace. Pokud já budu, já nevím, zaměřený na nějaký minulý život, budou mi vyhovovat regrese. Takže to si potom člověk může najít vlastně to, co chce sám. Ale je důležité vlastně uvědomit si to a začít tu cestu hledat, ale hlavně rozhodnout se, že to změním. Protože tam je nejdůležitější opravdu to rozhodnutí. Protože pokud já se rozhodnu v životě mít cokoliv, tak to mám. Protože já si za tím jdu, ať dělám ty chyby, ať spadnu, ať mám strach, ať mám cokoliv, tak se znovu zvednu a jdu. A to je prakticky princip úspěchu, princip překonávání strachu, princip všeho, protože my nikdy nebudeme takový, že vlastně semka spadneme a něco budeme umět, že se nám to pořád bude dařit, že nebudeme dělat ty chyby. To, co my si vlastně neuvědomujeme, to je vlastně základ toho rozvoje. Tady to dělání těch chyb, procházení těma strachama. Super. Víš co, já jsem rád, že to jakoby zmiňuješ, protože obecně ten úspěch, ať už v jakékoliv oblasti, vždycky je za výstup za zónu pohodlí. Jo, nikdy to není pohodlné, vždycky to je prostě něco, co člověk musí jako překonat, překousnout, přeskočit nebo prostě něco. V každém případě, my třeba, jako když se vrátím ještě nebo zůstanu u toho příkladu toho telefonování, tak prostě vím, že třeba co nám jakoby pomohlo třeba s lidma, kteří začínají, tak jednak vytvořit si své vlastně jako přesvědčení, které je prostě skálopevné, že prostě to, co mám v ruce, ať už je to prostě jakýkoliv produkt, jakákoliv služba nebo prostě cokoliv, s čím jdu na ten trh jako takový, tak v podstatě musím být já osobně o tom skálopevně přesvědčen. To znamená potřeba ty věci vyzkoušet, potřeba s nima být naprosto v souladu, a když člověk je, tak si myslím, že má jako vyřešeno spoustu jakoby věcí a otazníků ve svém vlastním jakoby životě nebo prostě v tom podnikání jako takovém. No a jedna z dalších takových možností, co si myslím, že pomáhá lidem, tak je testovat a zkoušet to v nějakém jako bezpečném prostředí, kde to není v tom reálném trhu, ale třeba možnost mít nějakého jako mentora, kouče, s někým třeba praktikovat ty věci v prostředí, které je bezpečné, kde má možnost získat jakoby zpětnou vazbu. Ale často to je tak, že lidé s tím třeba zrovna tím telefonováním nebo nějakýma prezentacemi nebo něčím, tak prostě mají strach z toho, že vlastně neví, jak na toto okolí bude reagovat. Jo, že tam je určitý jako strach z neznáma, protože vlastně nikdy tu situaci jakoby nezažili, takže ve skutečnosti řeší, co si ta druhá strana bude jakoby říkat. A když mají možnost toho bezpečného prostředí, mají možnost toho mentora nebo někoho, s kým prostě ty věci jako trénují, tak dostanou zpětnou vazbu, zjistí, že to v pohodě, dostanou poplácání po zádech a ve skutečnosti jsou mnohem víc připravenější na to, aby byli schopni tu reálnou situaci zvládnout. Poslední taková troška domlíná z tohohle úhlu pohledu. Možná je dobré taky říct lidem, že ať si to dovolí pokazit. Jo, že je v pořádku prostě dělat chyby, že prostě na začátku nikdo z nás není dobrý ani dokonalý ani nic. Prostě většinou věci
pokazíme, jak se jenom dá na začátek, jo, ve všech činnostech nebo v čemkoliv, do čeho se pustíme, tak vždycky tam je prostě něco, co není prostě dost dobré. Takže buďte s tím absolutně v pohodě, dovolte si sami sobě dělat chyby. Občas z hlediska nastavení třeba zase školy nebo školství máme to, že nesmíme dělat chyby, ale to je zabiják úspěchu z mého pohledu. Naopak, když si dovolíte udělat chyby a dovolíte si jít kupředu i přesto, že ty chyby děláte, tak si myslím, že to je dobrá cesta na to, abyste se zlepšovali, přestali dělat chyby a postupně to třeba eventuálně v nějaké úrovni mistrovství dotáhli a tím pádem jste mohli mít ty výsledky, které třeba eventuálně chcete. Petře, tvoje myšlenky na to téma? No, jako já s tebou naprosto souhlasím, co zmínil vlastně i na začátku, to byla velice, velice úplně skvělá myšlenka. Myslím si, že pokud někdo chce i začít s nějakým podnikáním nebo cokoliv vlastně chce dělat, tak je tam velice důležitý, aby vlastně byl tam sám sebou, aby tomu produktu a té věci věřil, aby to vlastně byla jeho identita. Protože tady se často i bavíme o nějakých konkurencích a tak dále a já osobně jsem přesvědčený, že konkurence neexistuje. Protože ta konkurence existuje v ten moment, pokud já někoho kopíruju, tak v ten moment my vlastně děláme něco jakoby stejně. Ale jakmile já začnu do toho dávat sám sebe, začnu dávat vlastně to svoje srdce, tak jsem vlastně autentický a v ten moment vlastně já nemám konkurenci a v ten moment vlastně jdou ti lidi, protože jim sedím takový, jaký jsem a v ten moment vlastně to má úplně jiný rozměr, víc mě to baví, víc se v tom cítím a myslím si, že toto je úplně nejdůležitější základ, pokud někdo chce v něčem začít pracovat, takže to musí být on, že musí vlastně najít sám sebe a tady je úplně podle mě nejzákladnější věc, nejenom seberozvoje, ale i spokojenosti v životě, což je sebepoznání. Já vlastně musím poznat sám sebe, kým jsem, co mám rád, co mi dělá dobře, co chci vlastně. A tam je vlastně i v dnešní době takový největší problém vlastně rozeznat to, co je moje, to, co chci já a to, co mi tam vlastně posunula to prostředí, vlastně to, co třeba i to prostředí určuje formou nějakých reklám nebo rodiče, co mi vlastně doporučovali, tak v ten moment vlastně já jsem se odklonil často sám od sebe a zase tam potom potřebuju tu bolest, tady ty vlastně věci, abych si uvědomil, že vlastně nežiju to svoje. A potom, když se vlastně vrátím ještě k těm chybám, ty chyby vlastně de facto by se ani nemuseli nazývat chyby, protože ta chyba je vlastně zkušenost. Já vždycky třeba zmiňuji těm klientům na těch sezeních, že vlastně kdybych tak to přistupoval k tomu, když jsem se učil chodit, že jsem tady s sebou 3x, 4x sekl a řekl, já už na to kašlu, já už nebudu chodit, tak se to vlastně v životě nemůžu naučit vlastně, že to je naprostá přirozenost vlastně ty chyby a ty chyby nás vlastně dělají lepšími a ty chyby nám ukazují vlastně tu cestu, kam chceme jít vlastně, protože my spoustu věcí neznáme. A další věc, jak i Robert vlastně zmiňoval ten výstup z té komfortní zóny, ten je velice důležitý, protože my vlastně, pokud chceme v životě zažívat něco nového, tak vždycky musíme vystoupit z komfortní zóny a vždycky nám to bude nepříjemné, protože jak jsem vlastně řekl, náš mozek vlastně nás upozorňuje na situaci, že vlastně bude nepříjemná, nebo jakoby, ona ne, že bude nepříjemná, ale bychom věnovali zvýšenou pozornost, protože on ji nezná ještě, on nemá svoje automatizmy, jak to řešit, tak my to musíme tím vědomým zaměřením vyřešit. Takže ono to neznamená nic, že nutně musí přicházet něco nepříjemného, ale jenom novýho, co my nějakým způsobem musíme vyřešit. Takže těm strachům je potřeba vlastně přistupovat, že je to opravdu prvek, který mi někam posouvá. A další věc, kterou taky často na těch sezeních zmiňuju, absolutní nesmysl je posuzovat sám sebe zpětně. A zase vám to jakoby krásně řeknu na nějakým příkladu, který vlastně vždycky je nejnázornější na extrémech. Pokud já dneska si vezmu svůj sešit z první třídy a budu se dívat na nějaký příklad matiky a budu si říkat, jaký jsem debil, že jsem ten příklad nespočítal, jak je to jednoduchý, tak to nemá absolutně žádnou váhu, když já z větší úrovně zkušeností porovnávám, jak to tenkrát dělal ten prvňák, to je absolutní nesmysl. A teď si vemte, že my často se takto jakoby bičujeme, zase je to vlastně nějaký převzatý vzorec a stereotyp, ale vemte si, je to další úplně nebezpečnější věc, vemte si to na druhou stránku, no to tak funguje i dopředu. Co je pro nás možný a není? My si vlastně nastavujeme strašně nízký vlastně sny, limity, cíle, protože si nevěříme, protože vycházíme z dnešní úrovně poznání. A když to vezmu opět na toho prvňáčka, když budete ten prvňáček a otevřete si zešit z fyziky, z matiky, z 8. třídy a podíváte se na ten příklad, řeknete to, a v životě nemůže spočítat. V 8. třídy k tomu sednete za 5 minut, ani nemrknete a letíte ven a příklad ani nemrkne. A zase je to absolutní nesmysl porovnávat vlastně z té úrovně vědění
i do budoucnosti, co já chci, takže tam si vlastně dovolit chtít cokoliv, protože opravdu my můžeme zvládnout cokoliv, protože my dneska nevíme, co nevíme. Vy nevíte, koho zítra potkáte, vy nevíte vlastně, co se vlastně zítra naučíte, co vám přijde do cesty, takže to nedokážete posoudit. A on to krásně vlastně, i Henry Ford, jeho jeden z nejznámějších citátů, když řekne, že to zvládneš nebo nezvládneš, vlastně vždycky máš pravdu. Protože pokud řeknu ano, tak budu hledat cestu, pokud řeknu ne, tak jsem si ty dveře zavřel a už nikdy hledám. Přesně. A to je něco, s čím se setkávám, že lidé prostě mají před sebou nějakou možnost, nějakou příležitost někam se jakoby posunout a ve skutečnosti zastaví sebe sama, protože vnímají nebo prostě poměřují sama sebe v tu danou chvíli. Jo, že nepřemýšlejí o tom, že by mohli jako vyrůst. Vůbec tomu jako nedávají šanci, že by se mohli něco naučit, dozvědět se nové informace, prostě to zaseknou a zavřou si přesně ty dveře, jak jsi říkal, Petře, protože prostě takhle jsou nějakým způsobem jako navyklí myslet. A já třeba jako v začátcích těch podnikání vždycky, když ten člověk jako začíná, tak v podstatě se setkává s takovými asi třemi největšími strachy, které si myslím, že jsou. Možná tam jsou ještě nějaké jiné, ale s třemi se nejvíc jakoby tak nějak potkává nebo lidi je řeší. A to je třeba strach z neznáma, jo, že neví, co se stane, neví, co bude, neví, co je prostě další jakoby krok, takže je potřeba tady tyhle ty vyřešit. Druhý strach je v podstatě strach z toho, co si řekne okolí. Jo, ty už na to trošičku jakoby narazil, budeme se o tom možná bavit ještě i později, že lidi moc řeší, příliš hodně řeší to, co vlastně si o nich řeknou ostatní. Jo, když něco začnou žít, ještě něco začnou rozvíjet a vlastně vyčlení se z toho, řekněme, davu, který jde nějakým jakoby směrem a začnou být trošičku jakoby jiní, možná v nějakých ohledech i třeba individualističtí, tak ve skutečnosti je pro hodně lidí problém vystoupit z toho davu jako takového. Jo, ale v tom davu na nikoho vlastně nečeká žádný jakoby úspěch. Je potřeba být určitým způsobem odlišný. A zase možná navazuju na to, co jsi říkal, že prostě konkurence a tady tyhle ty věci, že když prostě děláme věci úplně stejně jako všichni ostatní, no tak prostě jsme si navzájem jako konkurenci, ale pokud tam dáme nějaký svůj vlastní, řekněme, nějaký svůj náhled nebo nějakou svoji vlastní energii nebo nějaký svůj vlastní úhel pohledu, tak vlastně ta konkurence jako taková vlastně neexistuje. No a třetí ten strach, který jako často lidé mývají, tak jsou v podstatě otázky ve smyslu, jako mám na to, jsem dost dobrý, zvládnu to, jo, to jsou tady tyhle ty věci. A ono v podstatě v konečném důsledku pořád to souvisí nějakým způsobem s vlastní sebehodnotou. Vnímáš to stejně, Petře? Je to přesně jak říkáš, a vlastně zase i to koresponduje s tím, co jsem prakticky říkal. Každý ten strach vlastně vychází z té naší minulosti. Tady, jak třeba zmiňoval ty strachy z toho posuzování, z toho, jak budu vypadat před druhým. Já si myslím, že u nás je tohle velice častý strach a je to hodně dáno vlastně tou dobou, které vlastně vyrůstali naše rodiče. Ještě někteří, my jsme to zažili de facto ten komunismus, vlastně kde, nebo ten socialismus, kde bylo vlastně nepřijatelné nějakým způsobem vyčnívat, kde bylo nepřijatelné být nějaký jiný, bylo to nebezpečné. Takže pro nás vlastně tady tyhle věci zase jakoby představují to nebezpečí. A myslím si, že tohle je vyloženě i u Čechů a celkově, i když si vezmu dneska tu vlastně situaci s tím koronavirem, tak tady je nádherně vlastně se nám jakoby národu, se nám tady zrcadlí a opakuje, že my jsme byli spoustu let v područí někoho a že my potřebujeme nějakého velitele, který nás spasí, že my prakticky spoléháme na nějaký vedení, který, když si vezmeme teďka ta vláda, jakým způsobem fungovala, to nechci tady ani jako komentovat, ale je vidět, kde my se vlastně spoléháme a kam jdeme, takže že vlastně my prakticky i ty vzorce, které si předáváme, jsme nemuseli zažít vlastně a jsou to, které si tam předáváme po generace. A další věc, kterou bych určitě chtěl zmínit, vlastně jsou ty další dva strachy, který vychází z našich nějakých takových jistot, že my máme přirozeně všichni tendence hledat nějaké jistoty, nějaký pohodlí, nějaký bezpečí. Ale tady vás zase vyvedu obrovský z omylu, že je to úplně stejná iluze, jak ten strach. To je zase, my tomu věříme, ono je to pro nás bezpečné, protože my tomu věříme, že jsme se s tím setkali, že to pro nás bylo bezpečí v minulosti. A zase vemte si, že jak tady Robert zmínil podnikání, pokud je dítě vlastně
vlastně vyrůstalo v prostředí, kde ta rodina podnikala, tak ten člověk nemá problémy podnikat, nemá strach. A zase my vlastně si korespondujeme jenom to, jak fungovalo to prostředí, v kterém jsme se my setkávali, protože vemte si tu iluzi. My máme všichni, nebo většina, kdo jsme v tom vyrůstali, máme jistotu být zaměstnané, ale jaká je to jistota? Tam u nás vlastně rozhoduje někdo druhý, když on se špatně vyspí, nás vyhodí, když on, já nevím, ho srazí auto nebo něco se stane, my absolutně nemáme svůj život v rukách a považujeme to za jistotu. My vlastně to, že on nám někdo musí dát peníze, jako by ten zaměstnavatel, to, že je nám dává pravděpodobně, jako by pravidelně, tak, že my to bereme jako nějakou jistotu, ale to je absolutní nesmysl. Když si to logicky vezmete, to není žádná jistota, já jedinou jistotu, kterou mám v sobě. A mně se vlastně velice líbil zase citát, můj velice oblíbený finanční kouč je Dan Lok, nevím, jestli ho znáte, on je Číňan, vlastně žije v Kanadě, a ten řekl jednu věc. Ten řekl, že on je vlastně dneska jedním z nejbohatších těch koučů, kouč je nejbohatší lidi na světě, a že on vlastně dneska nemá strach, kdyby přišel o všechny peníze. Že ví, kým je, co umí, a že ví, že to, co má, že by si daleko rychleji získal, jak když to měl tenkrát, protože už to má tady v té hlavě. A to je to, co je nejdůležitější prakticky se vzdělávat a vlastně dávat tu hodnotu do sebe, protože ať se stane jakákoliv krize, ať vám někdo sebere auto, peníze, partnera, cokoliv, tak to, co máte tady, to vám nikdo nikdy nemůže sebrat. A to je ten největší majetek. Přesně, to je, absolutně s tím souhlasím, protože to je dobře, že jsi to jakoby řekl, ty jsi mě vlastně posunul k tomu dalšímu tématu, kdy já jsem v podstatě chtěl nějakým způsobem sdílet třeba příběhy dvou podnikatelů, se kterými jsem zrovna dneska jakoby mluvil, takže si myslím, že se to celkem jakoby hodí k té dané situaci, ale přesně tak, jak říkáš, prostě ty dovednosti, to je ta jistota jako taková ve skutečnosti, nejsou to peníze, nejsou to prostě ať už vláda nebo prostě zaměstnavatel, cokoliv dalšího, prostě ty naše dovednosti a schopnost spolehnout se sama na sebe. Když tu schopnost máme a rozšiřujeme vlastně tu svoji zónu pohodlí, tak získáváme nové dovednosti a prostě rozšiřujeme tu zónu komfortu, řekněme, a jako takového, to znamená, máme menší a menší strachy, protože prostě ta zóna komfortu je prostě širší. Ale zpátky k těm podnikatelům. Já jsem dneska mluvil s jedním hoteliérem, nebudu jmenovat, ale v podstatě docela úspěšný podnikatel v normálním světě, řekněme, kdy má vlastní 5 hotelů, ale v podstatě samozřejmě tenhle ten rok nic moc jako dobrý rok nemá, protože prostě jednoduše v březnu mu to zavřeli, v dubnu, teďka přes leto nic moc jakoby nebylo a ve skutečnosti teď měl možná nějakých ubytovaných, ale ve skutečnosti zase mu to zavřeli, protože je zase korona, karanténa. Když jsem se ho ptal, jak to jakoby zvládá, no, tak říkal, hele, 3 hotely z 5 jsme zavřeli, o 4. uvažujeme, že ho zavřeme. A říkám, OK, tak když se vám to teda jako spraví, nebo jak to máte, jaké máte očekávání? Říkal, já už nemám žádné očekávání, já nevím, co se bude dít. Ale v každém případě ta sezona pro nás začíná, řekněme, až březen, duben, v podstatě další rok. Jo? Takže musí nějakým způsobem jakoby přežít, ale bylo to super, jaký měl jako k tomu postoj. Jo? Nějak nestěžoval si, bylo to v pohodě, dokonce se mě ptali, jestli mi může nějakým způsobem jako pomoct. A víceméně to, co bylo zajímavé, tak říká, hele, někteří lidé jsou samozřejmě doma, jsou na karanténě, někdo má covid, někdo nemá, někdo je na očerku a tady tyhle ty záležitosti. Ale on je v práci, on pracuje, on prostě se snaží ty věci posunout a přemýšlí, jak ty věci změnit. Co může vlastně v této situaci dělat? To znamená, začali třeba nějakým způsobem vařit i jídlo, začali ho rozvážet. To znamená, je nějakým způsobem nápaditý, řekněme, v tom smyslu, že nezůstal konsternovaný tou situací, nezastavil ho to jako takového, ale prostě vymyslel nějaké způsoby, jak to posunout, jak prostě i v téhle době nějakým způsobem jako fungovat, kde většina lidí třeba, kteří zejména třeba sledují zprávy, tak jsou prostě konsternovaní a vlastně nedokážou fungovat naprosto jako normálním způsobem. A to se mi moc jakoby líbí, že jsou lidé, kteří fungují jako fakt jako jinak. A je to hodně o tom postoji, je to hodně o tom mentálním nastavení, je to hodně o těch dovednostech jako takových. Petře, nějaké myšlenky k tomu? Já úplně přesně souhlasím. Já si myslím, že vlastně nejenom teďka, ale celkově v životě de facto schopnost štěstí, spokojenosti a úspěchu vlastně spočívá prakticky v tom, jednak dokázat vlastně zaměřovat svou pozornost tam, kam chci, na věci, které mi prospívají, které chci vlastně budovat a tvořit, protože ona i ta kvantová fyzika v podstatě potvrzuje, že kam zaměřuju pozornost, tak se to vlastně zmotňuje, takže já si prakticky vytvářím svou budoucnost. A další důležitá věc je prakticky takovej ten přístup k té věci, otevření se vlastně možnostem, protože ať je to hotelier, ať je to kdokoliv, ať dělá jakoukoliv činnost,
tak to vlastně znamená vrátit se zpátky do sebe, podívat se vlastně, proč já dělám tu hotelierinu, v čem jsem dobrý, co je vlastně ta moje silná stránka, co je ten můj talent, proč já vlastně jsem v tom úspěšný, co je ta moje síla, kterou já vlastně předávám těm lidem, že mi funguje ten hotel. A jakmile já si najdu tady tuhle tu věc, tak můžu vlastně vycházet z těch bodů, že mám nějaký prostory, mám něco, mám nějaký talent a už můžu hledat vlastně, kde to dokážu využít a vlastně nějakým způsobem vycházet jinak. Protože jak jsem vlastně zmiňoval i na tom začátku, těch prvních 6 let vlastně k čemu nám slouží, tak de facto i v tom životě je nejdůležitější schopnost vlastně přežití a spokojenosti, ta adaptace. Já jsem měl třeba teďka na koučinku taky, jsem měl holčinu, velice šikovná holčina, která taky přišla prakticky s tím, že ona organizovala akce pro herce, pro nějaký spolky, divadelní a tak dál, že prostě je teďka, přichází na buben, že nemá co dělat. No tak jsme si vlastně sedli a tak jsem se jí vlastně začal ptát, jakoby, co ho na tom baví, co tam vlastně dělá, no a je tam baví organizovat lidi, spolupracovat s těma lidma, chystat nějaký ty eventy a tak dále, no tak říkám vlastně prostě teďka jiná doba, tak vlastně ona musí přes tu svou pozornost přesměrovat jinam a vlastně hledat to, kde dokáže využít to, čeho je silná. No a dneska vlastně ona se začíná pouštět do toho, že si vybuduje nějaký, já nevím, prostory, kde bude dělat třeba online webináře, online workshopy, online vlastně svět. A i já jsem hned říkal, že okamžitě, pokud to udělá, tak toho využiju, protože já třeba miluju tady nějaké přednášení, nějaké vlastně tady rozhovory, ale nesnáším v podstatě tu techniku, to zabezpečování kolem. Já třeba, i když budu dělat si třeba zase nějaký semináře, tak ty reklamy sám, když určitě kolem toho, kolik je práce, aby se o tobě někdo dozvěděl, víc nějaký technické věci a tak dále. To třeba zase není silná stránka, kterou nemám já. A pak vlastně je dobrý, že to někomu zadám, ať on mi s tím pomůže. A jak už jsme se třeba bavili i tady před tím vysíláním, si myslím, že i třeba v té práci nebo v tom podnikání je velice důležitý pro tu spokojenost, pro efektivnost a celkově pro to, aby ta značka byla dobrá, abych já 80% svého času dělal to, kde mám svou silnou stránku a talent a 20% vlastně toho, kde to prostě musím udělat, že mi to třeba nebaví, ale musím to udělat a zbytek těch činností, co můžu vlastně, které nejsou to moje gro, které miluju, se snažit delegovat. Jo, super. Já možná ještě i třeba jako sdílím, nebo budu sdílet tak nějak příběh toho druhého člověka, protože to taky dokresluje v podstatě nějakým způsobem jako postoj k těm věcem celé, nebo jakým způsobem je zaujali. A v podstatě ten druhý podnikatel, se kterým jsem dneska mluvil, tak on zase pracuje v podstatě v oblasti vzdělávání. Jo, to znamená v podstatě něco i stejného jako co ty, Petře, ale on to má čistě jako zaměřené tak, že vlastně vzdělává zaměstnance ve firmách. Jo, dělá nějaké tréninky, právě nějaké kurzy, nějaké prostě semináře a tady tyhle ty věci. A to všechno je v podstatě teďka jakoby zavřeno. Takže on se k tomu jako postavil tím způsobem, že v podstatě měl ještě jeden nápad, který měl nějaké resty, nestíhal to zrealizovat a v podstatě vrhl se na ten druhý nápad v tuto chvíli, kdy prostě má jednoduše jakoby více prostoru, neškolí, nemusí být tolik jakoby před lidma, takže využil ten čas, který mu to prostě dalo, byl do té situace dotlačený, ale využil toho takovým způsobem, že prostě nestrácí čas, nesedí někde v koutě, nelituje se, ale prostě pracuje na věcech, které očekává, že mu nějakým způsobem v budoucnu jakoby pomůžou. Takže prostě vždycky se tomu dá najít nějaký jakoby správný postoj, který vám do budoucna přinese něco zajímavého. Jo, že prostě jsou různé situace v životě člověka jako takového, kdy prostě ne vždycky z toho máme jako radost, když se nám něco prostě stane. A na druhou stranu na nás záleží, jaký postoj k tomu prostě zaujmeme. Protože pravda je taková, že těžké časy vždycky prostě odejdou, nevytrvají. Ale člověk, který je prostě správně nastavený, tak prostě ty těžké časy přejde, přežije a bude silnější prostě po té, co ty těžké časy jakoby přejde. Takže je to o vašem hodně jakoby postoji a jaký k tomu v podstatě zaujmete a co se ve vašem životě potom jakoby změní. Zároveň je to tahle ta situace jako výstup z komfortní zóny, protože nikdo z nás to prostě nezažil, nikdo nevíme, jak se v tomhle máme chovat, ale když tu situaci získáme, nebo projdeme tou situaci a získáme zkušenost, tak prostě se spousta věcí v našich životech změní k lepšímu. Je tak?
Já osobně bych tady na to ještě zareagoval. Bude to možná znít tak trošičku ezotericky, ale já o tom jsem absolutně přesvědčený, že všechno se děje v rámci našeho dobra. V rámci našeho, i celkově třeba ta korona, nebo cokoliv se děje i v rámci našeho vyššího dobra. A my jenom to v tom potřebujeme najít. Protože vlastně my tady třeba dneska se bavíme o spoustě věcí, které nějakým způsobem nálepkujeme, dobrá, špatná a tak dále. A já, když si vezmu i svůj život, můj vlastně největší pád na dno v mém životě, který jsem vlastně tu dobu považoval za největší zlo, nejhorší, co prožívám, když ho vezmu dneska s odstupem času, tak to pro mě byl největší poklad, protože mi to ten život vlastně změnilo. Já jsem začal vidět věci, které jsem předtím neviděl, začal jsem mít svou cestou a tak to je to vlastně vždycky. A tady třeba i u toho školitele, nebo když to vezmu já na sebe, tak tady je vlastně třeba geniální možnosti, že my můžeme opravdu se dostat do toho online světa a dneska je třeba úplně skvělý prostor pro to vytvářet online tréninky. A když si tohle vlastně vezmeš, pokud tohle si člověk naučí, tak si může vytvářet pasivní příjmy, může vlastně se zabezpečit tím, že vlastně v dobu nějaké krize, která ho zahnala do kouta, on se prakticky může zabezpečit. A i kdybych se třeba nezabezpečoval už jenom tím, že vlastně mám ten čas na to vlastně si sednout, přemýšlet o sobě, učit se věci, tak můžu vlastně třeba za tu dobu, která mě donutila sedět doma, třeba změnit práci, kterou jsem neměl rád, nebo zvýšit svou kvalifikaci. A je to přesně o tom, jak řekl Spisek, jak se k té věci postavím. Protože ať je ta věc sebehorší v tom životě, tak já si v ní vždycky můžu najít něco dobrýho. Jo, super. Máš nějaký osobní příběh, Petře, jako jsi říkal, že jsi prošel nějakou krizi, která tě posunula jakoby dál? No, tak jako můžu to tak říct, ve zkratce, ono to bylo taky na dlouho. Já jsem se asi, já nevím, kolik už to je, asi 8 let, před 8 lety jsem se rozvedl a já jsem měl extrémní závislosti na partnerkách. A zase to korespondovalo s mým dětstvím, když jsem měl 6 let, od nás odešla matka. No a já jsem v podstatě po tom rozvodu, ač to zase jakoby na nějaké pragmatické, logické úrovni absolutně nedávalo smysl. Já jsem vlastně v tu dobu měl jsem peníze, byt, práci, auto, prostě všechno. Neměli jsme ani děti, odešla ode mě prakticky manželka a já jsem se sesypal. Já jsem nebyl schopen spát, soustředit se na práci, jíst. Já jsem za týden hodil 10 kilo, byl jsem v podstatě na sesypání, až jsem prostě si řekl, já se sebou musím něco dělat, já to musím začít řešit. No a ten moment, jak jsem to začal řešit, tak jsem začal vidět, že i prakticky v tom vztahu jsem úplně to nebyl já sám sebou, nežil jsem úplně svůj život, že potom jsem vlastně, jak jsem si začal řešit ty věci, tak jsem začal vidět, že i práce, kterou vlastně dělám, není úplně to, co chci. Jsem vlastně vystudovaný strojní inženýr, dělal jsem víceméně stavěřinu a začal jsem vidět, že mám talentové složky někde vlastně v nějaké empatii, psychologii a tady tyhle ty věci, učitel, předávání věcí a byl jsem věci sice, které mě taky nějakým způsobem bavily, ale nebylo to úplně ono. Tak jsem vlastně postupně, já jsem si ten život úplně přeskládal a dneska já ráno stanu, úplně se těším na každého toho klienta, těším se, když budu mít nějakou přednášku, každý svůj jakoby i volný čas, já využiju k tomu, že mám nějaké svoje online kurzy, knížky, čtu si, vzdělávám si a dělám vlastně to, co je moje radost a tím si zvedám prakticky tu svou sebehodnotu, tu hodnotu tím, že dělám to, co miluju, to, co, že trávím svůj volný čas vlastně a tím víc vlastně já de facto zvedám svoje vědomosti, svoje dovednosti a tím víc já budu moct zvedat svou cenu, budu moct, já nevím, známější a tak, no prostě je to taková skládanka. A to, co člověk potřebuje uvědomit a my většinou si to neuvědomuje, dokud my dostaneme tu šlehu a i já jsem to potřeboval, že jsem prostě spoustu těch věcí neviděl a ten moment jsem si zpamatoval a to, co jsem, jak jsem řekl, viděl jako to nejhorší v mém životě, dneska beru jako dár. Super. Já mám možná taky na to nějaký takový jako náhled, trošku pozdělím svůj vlastní příběh. Mně se zase staly nějaké takové věci, jako ve smyslu 2008-2009 byla vlastně krize taky. Já jsem pracoval zrovna ve stavebnici, byl jsem tam obchodní ředitel a v podstatě měli jsme tam jako super začátek roku, řekněme, nebo jsem nějak nastupoval srpen 2008. Do konce roku jsme měli v podstatě 80 milionů obrat, protože jsme prodávali izolační dvojsklad. Naši zákazníci byli vlastně výrobci plastových oken, dveří a tady tyhle ty firmy. No a pak vlastně 2009 přišla krize jako taková. Jo, to stavebnictví to zasáhlo jakoby hodně, takže víceméně prostě veškeré projekty se zastavily, všechno se zastavilo a vlastně vyvrchlo to tím, kdy 2009 koncem roku vlastně tu práci jsem ztratil. Jo, protože jsme šli prostě od 10 k 5 a majitel firmy se prostě rozhodl, že prostě dále nebude pokračovat.
S tím, že v té době jsem měl prostě ročního syna, manželku na mateřské, těch peněz moc jakoby nebylo. Ale co ve skutečnosti, jako, co dneska považuji jako zajímavou věc, co mě to třeba naučilo, tak jsem byl schopen najít různé jakoby, situace nebo prostě příležitosti ve smyslu prostě nějaké brigády, práce, jak prostě přijít nějakým penězům, ať člověk třeba nebyl úplně jakoby, zaměstnaný nebo prostě nedařilo se nějaké věci najít z hlediska zaměstnání. Takže zase byla to nějaká situace, která, když člověk se k ní jako postavil a vlastně začal ji řešit, jo, tak možná toho příjmu nebylo tolik, kolik by bylo normálně, ale prostě nebylo to tak, že by člověk umřel hlady nebo že prostě něco. A samozřejmě byla to velmi stresující situace. Já si pamatuju, když jsem prostě seděl v autě a prostě měl jsem hlavu v klíně, brečel jsem a prostě jednoduše nevěděl jsem, co mám jakoby dělat. Jo? Nebyl jsem na to připravený, neměl jsem na to žádnou jakoby, žádný nástroj nebo prostě žádný návod, jak to prostě udělat. Takže člověk jakoby zkoušel a postupně nějaké věci jakoby prošel a zjistil, že vlastně je schopen se postarat celou tu rodinu a že to prostě nějakým způsobem jako funguje. Ač to prostě není příjemné, tak se to potřebovalo nějakým způsobem zvládnout. Takže každá ta situace může mít nějaké pozitivní zkušenosti a nebo dovednosti, které si člověk jakoby osvojí. Takže super. Mhm, děkuju. Já bych možná teďka přesunul ještě trošku zaměření k těm mass médiím, protože se děje určitě jako masírka přes ty televizní zprávy nebo vůbec jakoby rádia a tak dále, pořád nás média zasobují nějakýma věcma. Jak nás vlastně jakoby ovlivňují informace? Jo? Je tady určitě nějaká, jakože prostředí nás determinuje, ať už se prostě jedná o informace, o lidi. Jak funguje třeba, já vím, že jsi zmiňoval v této souvislosti i třeba manipulaci. Máš na to nějaký jakoby pohled? Můžeš nám o tom něco říct víc, Petře? Je to zase ta manipulace v podstatě funkci toho, jak funguje vědomí a podvědomí. Vlastně četl jsem, myslím, že to zmiňoval Bruce Lipton, že prakticky my vědomím tím přítomným okamžikem, na co se soustředíme, jsme schopni zachytit 40 podnětů za sekundu. A když toto podvědomí zachytí 40 milionů podnětů za sekundu, takže to je absolutně neporovnatelná věc. A my máme tendenci s tím, co se setkáme, co vidíme, vlastně stotožňovat jako pravdou. A tady vlastně, pokud já se budu v online prakticky v přímém přenosu pořád ve zprávách někde setkávat s tím, že jsou nějací mrtvoli, že někde odváží, někde online mi tady bude odblikávat, kdo kde umřel, tak v ten moment já prakticky žiju v té realitě tady tohoto strachu. Ještě navíc, pokud tam jsou nějaké čísla, které nejsou ničemu vstaženy, tak ono to vypadá hrozivně a v ten moment já se začnu zase stotožňovat nějakým svým ohrožením a jakmile my se dostáváme do stresu, to jsem ještě nezmiňoval tady tu věc, tak my jsme prakticky ve dvou fungujeme ve dvou režimech. My fungujeme v režimu vlastně tvoření, když jsme v podstatě v takové té alfa hladině, v takovým tom příjemným, klidným flow nebo v takové té tvořivé náladě, ale druhá věc je, že jsme ve stavu přežití. A to znamená, že je stav pod tím stresem. A ono se ukazuje, že my tady v té západní civilizaci se nacházíme 70, někdo 80% toho dne v tom režimu přežití. A to vlastně znamená, že pokud já jsem v režimu přežití, což je stres, že mozek vyhodnocuje vlastně tu situaci, jako by nám šlo o život. A v ten moment vlastně všechna ta energie se směřuje prakticky do toho boje, jak je vlastně jsou takový ty základní vlastně bojuj, schovej se vlastně, uteč ty tři vlastně základní reflexy, tak tam vlastně my se dostáváme, všechna krev se prakticky hromadí do končetin a ten mozek vlastně vypíná všechny systémy v těle. Takže my prakticky si vypínáme, co se týče i zdraví, imunitní systém a tak dále, ale hlavně nám se užuje vidění jenom vlastně na ten problém, protože to je ten nepřítel, s kterým my se musíme potýkat. A v ten moment my máme omezené řešení, my máme omezenou vlastně možnost, že vidíme omezený počet vlastně řešení. My v ten moment jsme totálně zablokovaní. Takže je strašně důležitý prakticky se nedostávat tady do těchto pocitů strachu a s tímto si vlastně naučit pracovat. A ještě vlastně zmíním, ta manipulace prakticky v čem spočívá. Když si vezmete televizní reklamu, to je úplně ten stejný princip. Pokud vy se budete dívat na nějakou reklamu, která tam huláká, bliká barvama a tak dále, tak půjdete do obchodu a přesto, že tu věc, ten produkt nesnáší,
přenášíte teprve kolem toho regálu, tak si ho všimnete. Protože v tom podvědomí ten mozek vás na to upoutá jako nějakou věc, kterou jste se setkali. A u těch manipulací tam je další ještě velké nebezpečí, že my máme tendence věřit určitým podsouvaným informacím, protože se vlastně ztotožňujeme s tím, jak se k nám někdo choval v minulosti. A tady je třeba, co se týče manipulace kolem toho koronaviru, úplně nejnádhernější vzorový příklad to, že nám někdo vlastně dává za vinu, že jsme nezodpovědní vůči zdraví druhého, že vlastně se od nás někdo může vlastně nakazit. To je absolutně největší manipulace, kdy nám vlastně ten systém předává zodpovědnost za zdraví někoho druhého. A to je v podstatě i důvod, proč ti lidi jsou nemocní, co se jim zrcadlí, že si nepřevzali zodpovědnost za svoje zdraví, mají oslabené imunitní systémy a ten systém vlastně říká, až tobě umře babička, dědeček, jsi bezohledný, ale vemte si jednu věc, pokud tady byla chřipka nebo pokud je jakákoliv viróza a někdo ode mě chytne chřipku, tak přece nechodí za mnou, že já jsem mu zabil dědečka. Nebo stejně tak vlastně, jak manipulují, že umírají zdravotníci, kteří se setkávají s vírem. Já samozřejmě, každý život je škoda, který vyhasne, ale když si to vezmete z druhé stránky, je to úplně stejný, jako by požárník vlastně šel zachraňovat požár, uhořel a ta rodina toho požárníka chodila za těma lidma, že on tam uhořel, že oni ho zabili. Přece i když já jsem požárník nebo já jsem zdravotník, tak se budu potýkat s vírama nebo se budu potýkat s ohněm a jdu do toho vlastně s tím, že prostě můžu onemocnit. Ale ten systém nás takto masíruje a tím strachem nás tlačí tam, kam potřebuje. Já teďka nebudu se vůbec bavit o tom, jak to vzniklo, co je pravda a co není, protože to taky sám nevím. Ale je tady enormní snaha viditelná někam nás tlačit do nějaké manipulace a ukazovat nám něco, co je potřeba, aby byla pravda. A to je právě nejhorší v podstatě moc a síla vlastně těch médií. A je to vidět, že vlastně ti nejbohatší lidi skupují ty média, protože mají největší vliv tím, co těm lidem do těch podvědomí vlastně dávají. A tady zase musím ještě zmínit téma uprchlíků, když si vlastně vezmete dneska 90% Čechů vidí Černocha a nebo já nevím, nějakého muslima a je to největší prostě nepřítel a nikdo se v nich prakticky žádný nesetkal. A proč mají tento názor vlastně? Já zase nebudu říkat dobří, špatní, ale je to absolutně úsměvný. Ten člověk se nikdy v životě s žádným nesetkal a tady z toho, co dostává ty informace, jasně vyhraný názor a zase je to tím, co přijímáme za informace. Takže to prostředí nás enormně tvaruje a obzvláště pokud ty informace jdou vlastně ze strany nějaké autority, které věříme, tak to je absolutně nejnebezpečnější. Takže zase dejte si pozor na to, komu věříte, s čím se potkáváte, jaký zdroje používáte a tak dále, protože to vás extrémně bude všechny ovlivňovat. Je potřeba se naučit určitě mojeho kritickému myšlení a trošičku si věci prostě prozkoumat, možná se podívat na ně zpovzdali, možná ne úplně tolik být zaměřený na ty média a nebrat jako všechno, co tam v těch médiích člověk vidí, že je prostě jakoby 100% pravda, ale vždycky často nebo ne vždycky, často za tím stojí někdo, kdo prostě má nějaký jako řekněme nějaký jiný úmysl, proč ty věci jsou v těch médiích třeba prezentovány tak, jak jsou. V každém případě, jakoby, když jsi zmínil ty Černochy, tak je fakt, že často to tak jako vnímám podobně, že jako lidé v České republice jsou často xenofobní. My jsme třeba 7 let žili v Anglii, tam je to naprosto normální a potkali jsme se spoustou národností, barev lidí a tak dále a zjistili jsme, že lidi jsou prostě skvělí na celém světě, ale najdou se tady darebáci, kteří mají třeba černou pokožku. Jo, takže to je normální, v každé populace je úplně jedno, odkud člověk. Jak to řekl, protože v každé populaci jsou dobří a špatní lidé, akorát tam je třeba u těch islámistů je jako problém to náboženství, že to je tam určitě, protože tam je větší procento těch lidí, kde ta víra je tam vlastně směřuje a tam zase je pěkně vidět to dětství. Pokud já jsem v tom, ale ti lidi za to jakoby nemůžou, ale samozřejmě je nemůžeme omlouvat v tomto, co dělají, ale jde o to, že oni prakticky žijí prakticky ve víře, že dělají to nejlepší, jak já, když dělám, že se hezky chovám člověku a oni žijí úplně na stejným přesvědčení, protože v tom vyrostli, protože se jim to vlastně nahrálo do těch jejich hlav. Takže to je zase krásně ta plíce toho fungování. A to je přesně zase jiný příklad toho přesvědčení, nebo respektive toho prostředí, které má vliv na to naše přesvědčení jako takové. Takže prostě ono to funguje v podstatě v různých směrech všude v podstatě tady tyhle ty věci. Já se možná ještě vrátím k tomu stresu, který jsi zmiňoval, tak prostě když je člověk ve stresu, tak v podstatě se mu uvolňuje
Kortizol, což není úplně jako dobrá látka v těle jako taková, pokud prostě působí nějak musí jako dlouhodobě, protože stres je dobrý krátkodobě, to je prostě v pořádku, ať už jste před nějakým jako vystoupením, tak vás to může v podstatě jakoby připravit na to vystoupení, ať podáte ten nejlepší výkon, nebo prostě před nějakým fyzickým prostě výkonem, tak ať prostě máte jakoby větší sílu na ten výkon jako takový, takže ten stres je krátkodobě fajn, je přínosný. Na druhou stranu prostě bylo zjištěno, že když člověk je třeba rok ve stresu, v nějakém prostě neúplně dobrém jakoby nastavení, tak v podstatě je to, prostě stává se to, že prostě dostane nějakou rakovinu nebo prostě nějaké jiné nemoci, které jsou zhodné, protože prostě nepůsobí jako úplně příjemně ten kortizol jako takový. V každém případě, když je člověk ve stresu, tak určitě podle mého není schopen kreativně myslet. Jo, že neustále jakoby ta mysl je příliš jako na nízkých vibracích, místo toho, aby se byl schopen podívat jakoby dál, řeší příliš tu situaci jako samotnou, místo toho, aby se podíval v trošičku jako dopředu a byl schopen mít nějaké vzletné myšlenky a podívat se dál do budoucnosti, mít nějaké vize. A poslední taková myšlenka, kterou si říkal v podstatě u těch reklam. Hele, v hlavě člověk má něco, čemu se říká retikulární aktivační systém, jo, což je taková jako věc na mozku nebo v mozku, tuším, že to je na plazím mozku, jestli to říkám správně, když tak mě oprav, Petře, ale v podstatě to je něco, co vlastně sbírá veškeré informace z našich smyslů. Jo, to znamená, máme 5 smyslů, ale on je sbírá ze 4 z těch 5. To znamená, tuším, že přes ten retikulární aktivační systém jde zrak, chuť, čich tam není, sluch, hmat, a to jsem řekl asi všech 5, teď nevím, jestli jsem to řekl všechno 5, ale prostě kromě toho čichu, ty jdou přímo jakoby do centra v mozku, ale všechny ostatní vlastně jsou sbírány informace ze smyslu skrze ten retikulární aktivační systém. To znamená, on je nějakým způsobem jakoby programován těma informacema, které k nám přichází. A může to být použito v dobrém a i ve zlém, jo? Že to můžete sami sebe, můžete programovat nějakýma věcma ve smyslu jakoby afirmaci, ve smyslu prostě četby nějakých knih, prostě sledování zdrojů, které jsou prostě relevantní, které vám můžou pomoct v úspěchu. A v podstatě, když budete mít dobře nastavený ten retikulární systém, tak ve skutečnosti ten retikulární systém v těch 40 milionech informací, které si zmiňoval, jak říkal Bruce Lipton, které prostě k nám přicházejí jakoby podvědomě, tak my jsme schopni je nějakým způsobem v té realitě jakoby vidět nebo najít nějakou jako informaci, kterou speciálně hledáme, protože prostě máme nastavený takhle ten retikulární aktivační systém. Takže dá se to použít pro nějaké dosažení v podstatě úspěchu, že potřebujeme najít nějakou informaci, nějakého člověka, nějakou situaci, prostě něco, retikulární aktivační systém nás na to vlastně jakoby upozorní, ač by to byla normálně informace, kterou bychom prostě běžně jednoduše přešli v tom světě, jo, protože těch informací je miliarda. No, tady tomu, jestli můžu, to jsem taky třeba ještě zapomněl zmínit. Tam v podstatě ten retikulární aktivační systém ovládá autonomní nervový systém. A to v podstatě znamená něco ve smyslu, jako bychom měli určitý filtry v hlavě. A my vlastně, když si to vezmu, jak vlastně vnímáme realitu, my to, co vidíme venku, tak to není zdaleka to, co tam je. Za prvé, prakticky všechno, co je venku, tak nebo i my vlastně, všechno kolem nás je energie. A ta energie prakticky, kvantová fyzika prakticky tvrdí, jak jsem říkal, že kam zaměřím pozornost, tak se ta energie prakticky mění na hmotu, což je vlastně jakoby kmitající energie nejpomalej. Vychází to i vlastně z teorie relativity z Einsteina vlastně, že E rovná se MC na druhou. No ale co jsem chtěl zmínit. My prakticky, aby nám ty věci venku dávaly nějaký smysl, tak zase tam vychází těch prvních 6 let života, protože to, že já nevím, tady toto tričko, nebo že to je žlutá, vím proto, protože jsem se to tenkrát vlastně naučil, že jsem přiřadil nějaké vlnové délce vlastně této jakoby hodnoty, vlastně to, že tohle je žlutá barva, že to je tričko, tak proto to takto spatřuju. A další věc, kterou dělá vlastně ten retikulární aktivační systém, je, že on vlastně vyhodnocuje, co je pro nás důležité, abychom viděli. Takže já, když se budu vlastně dívat ven a bude tam spousta věcí, tak on mi bude zaostřovat to, co vy tento systém vyhodnotí jako důležitý. Takže já nemusím vidět určitý lidi, já nemusím vidět určitý situace. A je tady, bych určitě doporučil, koho zajímají tyto věci, úplně skvělý dokument je Cesta do hlubin mozku od Davida Eagleman, amerického neurovědce. On tento jev demonstruje na optických klamech. V Americe v jednom městě, tuším, že to je Seattle, je socha Einsteinovy hlavy, která je z kořepina. A ta, ona se točí takto dokola. A vy, když přijdete, dokonce, že to přesně víte, že to je z
skořepina, což znamená, že z jedné stránky vlastně je to dutý, a dáte ruku dovnitř, tak pořád budete vidět vlastně ten obličej vypouklej, pořád se vám to bude ztrácet, a on to vysvětluje. Náš mozek se v 99 nebo ve 100% setkává, že mozek je vypouklej, takže on nám vlastně nezobrazuje to, co je venku, ale to, co předpokládá dopředu. A my, pokud jsme teda zvykli určitý návyky a věci dělat dokola, tak ten mozek vlastně nám je tam zobrazuje, aniž by tam byli, a my, až se potom pekelně soustředíme i třeba tady na ten optický klam, tak to začneme vidět, že to takto není, až to začneme víc zaostřovat. Ale ono, to takto nefunguje jenom vlastně v oblasti vidění, ale v oblasti vnímání sama sebe. Takže to znamená, třeba pokud já si budu myslet, že nejsem dost dobrý, tak ve své realitě já potom z 10 věcí udělám 9 dobře a já stejně pořád budu vidět tu jednu špatnou, protože ta hlava mě na to bude fixovat. Zase nádherný příklad tady toho je třeba, když si koupím nějaký auto nebo toužím po nějaké znaci toho auta, tak ho okamžitě pořád začnu všude vidět, protože ta hlava mě tam fixuje. A tady je opět znovu, pokud já mám nějaké svoje velké cíle, tak si je neustále přehrávat v hlavě, protože ta hlava mě tam bude směřovat. Takže tohle je vlastně opravdu ta naše realita, kterou vlastně žijeme, jak říkal ten David Eagleman, že není to o tom, co je tam, je to daleko víc o tom, co je tady. Takže to, čemu já budu věřit, to, co já budu živit vevnitř, ve svém těle, ve své hlavě, tak to já budu demonstrovat venku. A ještě se zmíním k jedné věci, jak zmiňoval se de facto i u těch strachů, u toho stresu, u toho kortizolu. Tak tady je ještě další jedna velká zákeřnost, že my vlastně tím, že se potýkáme neustále s určitýma myšlenkama, tak vznikne vlastně návyk mentální v hlavě, že tomu začneme věřit, ale co je ještě daleko horší, tak to, co se vlastně stalo i mně potom, jak jsem zmiňoval ty vztahové závislosti. Pokud já se neustále potýkám s určitou myšlenkou, tak vlastně vzniká ten kortizol, různý stresy, který ten mozek pouští do těla, což je v podstatě nějaká chemická sloučenina a naše tělo se stane závislý na této sloučenině. A čím ho dostáváme častěji, tím si to tělo toho vyžaduje víc, a toto je princip závislosti. Takže my jsme v podstatě, my se můžeme stát závislí na nějakém odmítání, utrpení a tak dále, protože jsme opravdu jak narkoman, který si píchá do živy s tím rozdílem, že my si vytváříme tu chemickou látku sami. A toto je extrémně, extrémně nebezpečná věc, a pokud tady toto člověk jakoby zažívá, že opravdu má tendence pořád se s nějakým stotožňovat, s nějakým litováním, nějaké roli oběti, že to opravdu nedokáže překonat, tak ten by měl tu terapii vyhledat, protože tam je opravdu potřeba delší dobu pracovat s těma emocema, aby se vlastně to uvolnilo na úrovni těla a to tělo se v podstatě naučilo na nový fungování, protože nám vlastně každá myšlenka vlastně, kterou máme, vlastně vychází buď to z toho, že my vědomě zaměříme pozornost, ale jak jsme už se bavili o tom prostředí, ty myšlenky nám spouští to, co se děje venku. Ty myšlenky nám spouští, na co si pomyslíme, a ty myšlenky nám spouští i to, jak se cítíme. Takže pokud já mám vlastně uložený nějaký závislostní pocity v těle, což je určitá ta psychosomatika, tak to tělo mi samo může spouštět ty pocity. A já pokud se s tím budu stotožňovat pořád s těma myšlenkama, tak pořád žiju vlastně v tom strachu a dokážu se z toho kola vymanit, protože je to takový bludný krok, kde já se pořád potvrzuju tu svou pravdu a nejsem schopen z toho vystoupit. Super, super, fajn. To jsem ani jakoby nepřemýšlel nad tím takhle, že vlastně člověk se může stát závislý. Na svých pocitech, ano. Takže ono je to potom ale i na druhou stranu, že zase pokud je člověk workaholic třeba, tak je závislý na úspěchu, na práci a tamto jde druhou stranou, že on se z toho nedokáže odpojit. Takže ono, my se můžeme stát závislí i na pozitivních věcech. Takže ono pořád je v tom životě strašně důležitá rovnováha a držet se v tom svým středu, v tom, kým jsem, protože jakmile se odkloním kamkoliv, tak mi to dá ten svět jakoby fakt pořádně najevo třeba ať už nějakou tou nemocí a to opravdu i v tom pozitivním směru, že já se můžu udřít, můžu být ten workaholic, můžu být cokoliv, takže to jsou vlastně principy, které se tam můžou zobrazovat. Jo. Posledních pár myšlenek, Petře, protože už jsme přesáhli hodinu, co jsme si říkali, že ji nepřesáhneme, ale mám tady ještě pár nějakých věcí, které my se možná jako můžeme na pár minut ještě zabývat. V každém případě jedna z takových jakoby věcí, co tady dělat, jo, už jsme to párkrát zmiňovali, ale co dělat, abychom žili svůj život a ne život, který nám někdo jakoby podsouvá, aby jsme nebyli vystresovaní. Co tady můžeme dělat? Pojďme shrnout pár nějakých takových věcí, co si myslíš, že je důležité. Určitě je vlastně pracovat sám se sebou, to je ta nejdůležitější věc. A vlastně, pokud se budu bavit o nějakým tom akutním strachu, o tom akutním stresu, tak vlastně i když to přirovnám k nemoci, pokud mám vlastně nemoc, jsem nachlazený, tak si budu lehnout. Tak vlastně to znamená i s tím strachem. Pokud já třeba teďka v nějaké době koronaviru podléhám tomu strachu, tak to vlastně znamená
ulehčit si, odpojit se od toho zdroje, vypnout televizi, jak běhali takový pěkný vtip, jak se zbavit koronaviru a byla vyhozená televize v okna, tak to je v podstatě přesně ono, protože to je vlastně ten zdroj toho strachu, který vlastně nám to neustále spouští z toho venku. To je další věc a určitě taková pomůcka, kterou bych lidem doporučil, kterou si může každý udělat a udělat si ji hned, je vlastně to držení, udržování se v tom přítomném okamžiku. Protože my, pokud máme strach a nepříjemný pocit, tak to znamená, že nežijeme to, co je zrovna teďka, ale že se stotožňujeme s myšlenkou v minulosti nebo se strachem, co nastane v budoucnosti. Takže já se dokázal vlastně vrátit do přítomného okamžiku, tak jsou velice dobrý takový ty dechové techniky. Zavřít oči, zhluboka dýchat, to třeba dělají vrcholoví sportovci. V ten moment já se od tady tohoto odpojím, nebo se vlastně soustředit na tělo, na cítění těla, zaměřit se na nějaký hezký obrázek, dát tomu 100% pozornost. V ten moment se odpojím a dokážu si vytvářet ty hezký pocity a v podstatě i tu svou identitu, která je vlastně, když jsem v tom přítomném okamžiku. Tohle je vyloženě o tom trénovat vlastně tu svou mysl a ty své myšlenky, protože vlastně ta mysl je jako svál a ta mysl prakticky nás může dovést do ráje, ale může nás dovést i do pekla. A ten vlastně princip základní je v tom, pokud já budu mysl využívat jako svůj nástroj, tak mě dovede tam, kam chci. Ale pokud ta mysl bude používat mě, tak je to hodně zlej pán a já se utrápím v životě. Přesně. Jo, to jsem si taky zažil. To je jako, ono to není úplně snadné, jo? Když člověk vlastně, jakoby, vlastně s tím nepracuje nebo neví jak, tak v mysli je prostě neuvěřitelné množství myšlenek. Jo? Takže vlastně často je to tak, že ta mysl jakoby ovládá nás místo, aby my jsme ovládali my jí. Takže ono to není úplně jakoby snadné zpočátku, ale přesně jak říkáš, prostě kontrolovat to, co můžeme kontrolovat a naopak nechat být, na co prostě jednoduše nemáme vliv. To znamená, kontrolovat můžete trénovat tu mysl, jo, ať už prostě nějaké ty dechové cvičení, které Petr zmiňoval, nebo prostě třeba nějaká meditace, nebo prostě se jednoduše zaměřit na věci, které jednoduše chcete. Jo, místo toho, že prostě řešíte svůj strach, tak prostě se zaměřte na věci, které jsou pro vás důležitější a které vás v životě posunou někam, protože strach vás nikam neposune, strach vás prostě uvězní na tom místě, kde momentálně jste. Jo, takže určité jakoby cvičení na tu mysl jsou jakoby fajn a samozřejmě odpojit se od zdroje, taky si myslím, že to je důležité možná najít lepší zdroje, které naopak spíš dávají určitou jako naději, možná dávají nějaký pocit prostě pozitivní, jo, povzbudí vás. Možná si najít komunitu lidí, kteří prostě jsou nějak jinak naladění, než prostě to, že je nějaká korona, nebo že prostě je nějaká krize, nebo že něco. No prostě využít těch možností, které jednoduše máte a začít prostě dělat ty věci, na které máte kontrolu, protože nemáte kontrolu nad médií, tam máte jedinou kontrolu. Prostě vypnout televizi, vypnout rádio a napojit se na zdroje, které jsou prostě jinak nastavené. No, takže to může být zajímavé. Poslední otázka, Petře, na tebe. Jak funguje bolest? Jo, to je asi takový nějaký poslední bod, který jsme chtěli dneska nějak jako probrat. Roznětka ke změně, transformaci. Máš k tomu nějaké jakoby myšlenky, co bys... Ta bolest by se v podstatě dala opravdu popsat tím, že je to signál, že to je prakticky, který nám říká, že je něco špatně, že musíme něco změnit. Ono, dalo by se říct, že prakticky každý z nás máme vlastně dvě identity, když to tak jakoby řeknu jednoduše. My máme vlastně takovou tu uvnitř, to, kým jsme, takový to, já nevím, jak duše, nebo jak to nazvat, nebo vědomí, jak říká vlastně i ta neurověda, co přesně nevíme, to, co je, to je vlastně taková ta esence, to, kým jsme. Ale my máme druhou identitu, která je ta hmotná, kterou jsme si vlastně utvořili, jak vypadáme před tím světem, jak se zobrazujeme druhým lidem, jak se chceme zobrazovat. A ta bolest vlastně znamená jenom to, že my se odchylujeme sami od sebe a to vlastně ten vnitřní hlas v podstatě nás k tomu nějakým způsobem nabádá, že je něco špatně. Potom na té úrovni toho těla a toho zdraví, tam je to zase to stejné, že my sobě nějakým způsobem škodíme a krásně to třeba Bruce Lipton popisoval, že vlastně i ty léky třeba brát a tady tyhle ty věci, kdyby měl být člověk velice opatrný, protože nebo lék třeba na bolest, který jsou, já nevím, brufeny a tak dále, že my si tím prakticky vypínáme ty kontrolky, které nám vlastně dávají užitečné informace. Samozřejmě víc ho v nějakém akutním případě nebo i antidepresiva třeba, ale řešit vlastně ten důvod, proč to vzniklo. A on popisuje v knize Biologie víry úplně nádhernou situaci, že to vlastně funguje, jak jeden jeho kolega, když pracoval na brigádě v autodílně, takže v pátek vlastně vždycky někdo přijel, jak naschvál na zavíračku, že a nikdo z těch opravářů to nechtěl opravovat a jenom jeden je tam byl, který to vždycky opravil. A že on říká, tyjo, čím to je, tak ho jednou sledoval. Říkal, přijela tam paní
svítila i tam nějaká kontrolka v tom autě, tak on vzal, vymontoval tu kontrolku, posadil do auta a paní byla spokojená. A tak funguje prášek, že vlastně odjela auto, vlastně nesvítila kontrolka, ona byla šťastná, že já. OK, fajn. Máš nějakou třeba myšlenku na to, že když se třeba, nevím, stane nějaký úraz jako člověku fyzicky, může to něco znamenat? No, já jsem přesvědčený, že to znamená, že ten každý ten úraz, každá ta situace nám něco vlastně signalizuje. Když se vrátím u těch úrazů, je to možná takový složitější vyhledat, ale když se vrátím třeba k té rakovině nebo chronickým nemocem, tak tam jsem absolutně přesvědčený, že to je dlouhodobý nežití v souladu sám se sebou a nikdy v životě nebude moc existovat lék na rakovinu, protože vlastně to z principu není možný. Protože ten lék, když si vezmeme, co se nachází, ať jsou to chemoterapie nebo cokoliv, tím, že se doplní nějaký chemický složení v těle, nějak obnoví nějaká rovnováha, tak to funguje pouze tehdy, pokud ten člověk si to uvědomí a změní se, jinak se mu tam jenom vrátí. A to je přesně ono, protože když si vezmete, já jsem třeba taky řešil psychosomatický, jsem měl klienty s rakovinou, a tam je jedna vždycky stejný jmenovatel. Ten člověk říká, já nemůžu odejít od té rodiny, od těch dětí, já nemůžu odejít z té práce. A přijde ta rakovina, najednou to nedělá, to, co nebude. To je, proč to přišlo. Víš co, to je strašně zajímavá myšlenka, kterou jste teďka jakoby řekl, protože já mám taky tu zkušenost, kdy ve skutečnosti my často jako mluvíme o motivaci a o tom, jak by člověk musel mít nějaký cíl, nějakou vizi nebo prostě nějakou touhu, kterou chce jakoby zrealizovat, ale je dost lidí, kteří třeba vůbec na tu pozitivní motivaci jako moc nereagují, prostě pořád stojí na místě. A to do té doby, dokud nezažijou nějakou bolest, nějakou formu bolesti, něco se jim prostě stane, něco se jim pokazí, něco se jim rozbije v jejich životech, ať už prostě to je v oblasti zdraví, v oblasti vztahu, v oblasti prostě, já nevím, financí nebo prostě něčeho, dokud prostě nedojde do toho stavu, který ty si popisoval s těmi pacienty s rakovinou, kdy prostě vlastně oni už jsou na té hraně, řekněme. Jo, kdy prostě vlastně ten život jim řekne, hele, buď jako to změníš, anebo prostě konečná. Jo, a oni najednou prostě dostanou tu facku od toho života a víceméně prostě časté příběhy jsou, že lidi s rakovinou se z toho prostě jednoduše dostanou, pokud změní prostě nastavení svoje, začnou číst jiné knihy, začnou se prostě stýkat s jinýma lidma, začnou prostě konzumovat jiné informace, přepnou se ve své hlavě a najednou mi to pomůže v tom smyslu, že vlastně se od toho dna pomyslného odrazí a někam směřují jako jinam úplně. Jo, kdy ta rakovina byla takovým tím prostě spouštěčem, jo, takže startovní čárou. Takže ta bolest fakt jako není příjemná, jo, ale člověka donutí vlastně se zamyslet a podívat se na svůj život, na své věci, jak je doposud dělal z jiného úhlu pohledu. Takže rozhodně to není příjemné, ale je to počátek nového života, když tomu člověk dá šanci a podívá se na ty věci. A v konečném důsledku teď mi ještě jako mi napadá jedna taková věc. Četl jsem spousty knih od různých lidí, ať už prostě Brendan Burchard nebo prostě další lidé, kteří píšou knihy, tak oni tam zmiňují hnedka na začátku. Hele, stala se mi bouračka, stalo se mi něco a ve skutečnosti to byl prostě ten zlomový bod, kdy jsem prostě se rozhodl, že svůj život od té chvíle budu žít jinak, lépe, jiným způsobem. A to byl ten takový jako odrazový můstek k tomu, jak udělat tu transformaci, udělat tu změnu a prostě jednoduše změnit svůj život. Nějaké myšlenky k tomuhle, Petře, ještě? No, jenom to tak jako doplním nebo zhrnu v podstatě, že je to, jak už jsem vlastně zmiňoval v tom průběhu, že my potřebujeme, nebo já třeba jsem měl ten pád na dno, ta bouračka, protože to jsou vlastně věci, kdy my se dostaneme na nějakou tu hranu a tam vlastně začneme o sobě přemýšlet, začneme přemýšlet o tom životě, protože zase, když si to vezmeš, kolik lidí vlastně v podstatě vůbec o něčem přemýšlí, o sobě, o životě, v tom zhonu toho života a tak dále. Jak jsem řekl, dostáváme se zase vlastně i tady k tomu našemu nadpisu, že vlastně ta bolest je taková ta pojistka té evoluce. A tady toto téma, to bychom se zase mohli mluvit hodiny, jo. To je strašně široké, takže já už do toho nechci ani zabředávat, protože bychom mohli fakt o tom vykládat mnohé hodiny. Takže. Fajn, já myslím, že dneska máme hotovo to, co jsme chtěli tak nějak říct. V každém případě budeme rádi, když nějakým způsobem budete tohleto video sdílet, pak když jste v něm našli nějakou hodnotu. Budeme taky rádi, když napíšete nějaký komentář, protože když jsem se naposledy díval a kontroloval jsem to, tak tam žádné komentáře nepřibyly, takže třeba možná uvidí někdo tohleto video později, nebo prostě si to ještě nějakým způsobem rozmyslíte, tak v každém případě ten komentář napište pod to video, my vám rádi odpovíme i prostě později, ať už já nebo Petr, a prostě můžeme se na nějaké věci podívat.
No a budeme taky rádi, když nám tohleto video pomůžete sdílet, protože si myslíme, že tuhletu zprávu by mělo slyšet mnohem víc lidí, než těch, kteří se tady třeba připojili. Takže budeme rádi, když nám pomůžete tuhletu message prostě dál dát do světa. A samozřejmě klidně nás najděte na sociálních sítích, ať už mě či Petra, a prostě přidejte si nás třeba do přátel nebo nám napište prostě jednoduše pozdrav. Můžete nám dát rozhodně nějakou jakoby zpětnou vazbu a budeme rádi za nějaký další čas strávený s váma a při nějakém dalším vysílání. Petře? Jo, já bych určitě taky poděkoval lidem za to, že si našli čas, že nás sledovali. Pokud budou cokoliv potřebovat, kontakty nějaký na nás mají klidně, ať se obrátí. Vždycky každému odepíšu, třeba neodepíšu hned, jak budu mít čas, ale určitě všechny dotazy nebo tady, co se nám někdo obrátí, tak zpracovávám. A určitě bych těm lidem dal jakoby na závěr takovou tu moji vlastně message nebo nějakou takovou vizi poslání, to, co mám já. Ať pokud v tom životě opravdu něco chcou, tak ať na sobě pracují, že to je ten největší dar, že my prakticky změnou sebe můžeme změnit cokoliv v tom životě. Protože ono opravdu, to, co se děje kolem nás, má přímou souvislost s námi a my si to de facto tvoříme. A jenom tím, že já se změním, tak vlastně se změní nejenom situace lidí kolem mě, vnímání. A já opravdu prakticky ten život si můžu začít užívat a prakticky to štěstí, taková ta radost, ten smysl života, podle mého názoru není o ničem jiným, než o té schopnosti vlastně ten život prožít v nějaké radosti, spokojenosti. A tohle vlastně je věc, ke které vede cesta, ať jsme měli startovní čáru jakoukoliv, ať se dneska nacházíme v jakékoliv situace, tomu to vede cesta. A ta cesta vede přes práci na sobě. Super. Děkuju, Petře. Díky za strávený čas, příjemně, bylo to fajn, bylo to poučné. Doufám, že si z toho lidé něco odnesou. A zase někdy na viděnou, měj se parádně, ať se tobě moc daří. A uvidíme se někdy. Jo, mějte se, ahoj. Ahoj.